probudilo mě světlo. Myslela jsem si, že už je čas na vstávání. Tak jsem se podívala z okna, kde je krásně světlo. Akorát, že je 3:30. Má nějaký problémy se zaostřováním. No, nemůže uvěřit. Nemůže. Nejlepší kafe, prostě poprvé v životě vidí. Takže tam není žádný obrázek. Jakože latte art. Nezvládla jsem. Tady je Ying Yang. A to bude dneska P4 v jednom, že to udělá samoobrázek. První osolská snídaně. Procházíme se po centru a teď jsme tady narazili na tygra. Počasí nám vyšlo úplně báječně. A tady je opera. Jak se jmenuje? Oslo opera? Oslopera. Sváča před operou. Ještě dojídáme zásoby z Prahy. Ještě máme řízky a sekanou. Se těším. 4 A jsme na střeše opery. Tady je úplně obří loď a jmenuje se Regálová princezna. A teď jsme v parku, který je plný soch. A pán vypadá dost přísně. Tak jsou 4 hodiny, den číslo 1 v Oslu a my už jsme viděli všechno. A už jsme si i zahráli partičku kanasty, blackjacka a teď máme vlastně ještě celý odpoledne volný, tak už se jdeme vydat zpátky. Teď jsme na hřbitově, kde je i Ibsen a Munch a normálně se tady lidi opalujou. Ale se jde ptát tady slečny, co čte knížku, kde je Ibsen. Prý máme zase chodit do kolečka, jako jsme chodili předtím. Tak asi Ibsena nečte. A tam v tom parku, kde oni se válejí, Tak tam nikdy je. Tak prostě jsme kolem něj šli. Tak to stačí. Majonéza byla nejlevnější věc, co měli v supermarketu. Stála jenom 10 korun. Takže jak má jinou techniku. Můžeš nám popsat svoji techniku jezení sekané? Poušela jsem mnoho podobných jíst. Takhle je to nejlepší. Majonéza přímo nasekanou. A teďka vyrážíme za zábavou, ale nevíme, kde ji máme najít, takže jdeme hledat. Jak vidíte, já jsem tady spálená. Já jsem výstřel takového trojúhelníku. Pak mám ještě spálený ruce, ramena. Černý storky. Rozbitá sklenička, vypitá lahev s pivem. Zavoláme Harrymu. Když je třeba to zní zbyt. Someone kill the fun. Where is it? Tak jsme vyrazili do Blá, což by měla být čtvrť nebo místo nebo něco, kde to žije. Zatím jsou to slyšet nějaký hlasy, takže to vypadá, že jsou tam nějaký lidi. My jsme našli nějaký lidi. Konečně lidi v Oslu, ne. Lidi! Strašně moc lidí! Neuvěřitelný, tak jsme to našli. Lidi jsou tu divný, ne? Podívej se na ně. Připadám se jak na koncertě Rammsteinu. Kde jsem nikdy nebyla, ale takhle si to představuju. Tak jsme se nedostali na náš první metalový koncert, což je velká škoda. Ale to vůbec
vůbec nevadí, protože tady máme zážitek dost podobný, jako kdyby jsme byli uvnitř. A tohle je nejdražší a druhý nejhorší cider, co jsem kdy měla. To je výborná recenze. Stál jenom 400. To nesmíš přepočítávat. A právě jsme se dostali někam tady takhle nahoru. Tady je takový lustr veliký.